Čau, jsem Dady a jmenuji se Dady. Dnešní díl se chci rozloučit. To je poslední video, které bude jen takhle, jakoby, já nevím to říct, prostě se dá říct, jako někde, jakoby, takým pokoji. Možná za nějaký měsíce, už dlouho nebylo video, za nějaký měsíce teda budu natáčet nějaký rozher. A tento díl se chci rozloučit. Další videa na tom začít nebudou. Není to kvůli tomu, že by se měl málo místa v počítači, v telefonu, ale jsem slyšel od kámošů, že takový nějaký lidi špatný zprávy. Tak já bych chtěla tu sérii ukončit. A děkuji všem, kteří mi odebírali. Pokud nějaký dávali lajky, taky děkuju. Takový za tyto video bude kratší. A já se s váma loučím. Teď je možná poslední video, možná ne. S váma loučím. Čau.